Po včerejší výhře se dnes Třinec musel sklonit nad pardubickým Dynamem. Zdeněk Moták, hlavní trenér ocelářů. Pane trenére, v čem jste viděl dnes největší rozdíl mezi oběma týmy? Tak domácí šli do toho aktivně. My jsme s nima měli trošičku v první třetině problém, nicméně pořád jsme byli ve hře, pořád jsme byli v zápase, pořád jsme kvalitně a dobře pracovali, takže skvělé bylo, že i v té třetí třetině, která se pro nás nevyvíjela úplně dobře, jsme se vrátili do toho zápasu, ale stala se tam drobná chyba a inkasovali jsme gól, takže nevěšíme hlavy a jedeme dál. Z naší strany to byl podařený výkon, i když jsme prohráli. Vy jste teď přišel z kabiny, takže ten vzkaz směrem k hráčům byl pozitivní třeba z důvodu, že jste zblokovali vyšší počet střel Pardubic? Samozřejmě musíte se dívat dobrým směrem. Jak je na to Martin Marinčin? Musím se na to zeptat, protože odjel do nemocnice, pak se vrátil. Jo, klidně se ptejte, ale bohužel já vám nic neřeknu. Co ten zápas ukázal z hlediska předbrankového prostoru? Protože mně přišlo, že oproti včerejšku hráči Dynama přece jenom více šli po vašem brankáři. Tak samozřejmě ono je to i otázka pro rozhodčí, že jo. Jestliže oni mají tlak a my si svého brankáře bráníme a rozhodčí při nějakém konfliktu nebo kontaktu vyloučí oba, tak to je problém a my jsme si myslím nefaulovali. Byly to situace, kdy Pardubičtí šli záměrně do našeho brankáře. A více k tomu nechci vyjadřovat. Naprosto rozumím. Byl tam ještě moment, kdy jste si vzali challenge. Chci se jenom zeptat, jak jste si byli jistí a proč to bylo poměrně rychlé rozhodnutí? Právě jsme si byli jistí, protože tam ta sekera do toho brankáře šla. Dle mého. Možná rozhodčí měli jiný názor. Tak to je. Každopádně jedete domů za stavu 1-1. Budete hrát doma před vyprodaným stadionem. Těšíme se. Těšíme se na to a já doufám, že to bude oslava hokeje.